Takže čau, nové video. Dneska si půjdu zkusit Ondrovu motorku. Tak si to užij. Jo, děkuju, dám ti potom pocity. Zopakuju to ještě asi 10 000 krát, ale ty vzpomínče, to je bomba. No tak mějte samé. A prostě ten spodek toho motoru je tak geniální. Jak je asi jinak složená ta motorka, jako ta geometrie, tak prostě se vůbec na to nedokážu srovnat. Furt mě to zvedá na zadní, řidítka jsou mi nějak nepřirozeně, prostě celkově, nevím, nedokážu na tom jít tak, jak na té moji. Možná zkusím trošku pohnout s řidítkama, promiň Ondro, ale jdu na to asi. No to snad ne. Samozřejmě mu to i umyju, aby se neřeklo. Takže tomu dává nějaký odpočinek, ať se teda fakt dokoupí a potom bude moci jezdit pořád. Někdo umí auto. Takže jsme se domluvili, že si půjčím jeho motorku a dám vám z toho nějaké moje pocity, jak ta motorka působí na mě. Co jsem zkoušel, vlastně už jsem na té motorce samozřejmě jel a první pocit z té motorky pro mě byl takový, že je hrozně obrovská oproti mojemu Gazíkovi 23, tak je taková široká, přišlo mi to takový tank, ale Asi to byl jenom jakoby první pocit z té motorky, ale co se mi zas na druhou stranu hrozně líbilo hnedka jako na první dobrou, byl ten motor, ten průběh, to bylo něco neuvěřitelného, to mi přišlo, že prostě jede pořád ta motorka. Jsem zvědav, co na to řeknu tady u nás, protože mám tady najetou tu drážku a myslím si, že vím, co od toho čeká tady od toho terénu, takže si myslím, že za tu hodinku, co se tu drážku celou projedu, nebo hodinku a půl, tak budu vědět nějaký takový zaobalenější pocit z toho. Takže v průběhu jízdy třeba se tam zastavím, řeknu vám, jak se na tom cítím, nebo jak se ta motorka chová. Budu se vám snažit prostě předat ty pocity z toho. Jdeme si motorku vyložit a ještě musím za Ondrou, protože mám baterky do kamery, takže jdeme vykládat a jdem za Ondrou. Děkuji. První poznatek, máš křivě řidítko. Tak si to užij. Jo, děkuju, dám ti potom pocity. Jo. Ještě musím srovnat ty řidítka, ty vogo. Jo, aspoň se mi pak bude jezdit dobře. Jen mi to pěkně pole. To jsem přesně potřeboval, klidně si to na týden nech. Dobře, dobře. Pak mi to vrátí. Tak zatím, Andrew. A děkuju. Wow, to brzdí. Tak dobrý, řídítka mám snad srovnané. A dáme si takový srovnávací potok. Tady už nedávno jsem zjel na mojí motorce. Jo? Mám ten pocit, nebo? Chtělo by to možná trošku ke mně ty řídítka, ale dobré. A to si nějak zvyknu. Thank you.
Ty vogo, nejsem schopný dát tady to těžiště nějak dokupy. Abych měl trošku trakci na tom kole. První pocity, jak je asi jinak složená ta motorka, jako ta geometrie, tak prostě se vůbec na to nedokážu srovnat. Furt mě to zvedá na zadní, řídítka jsou mi nějak nepřirozeně, prostě celkově, nevím, nedokážu na tom jít tak, jak na té moji. Ta moje mi přijde taková jako, já nevím, jestli, jako fakt mi přijde velká ta motorka, tahle sta, že se na to nedokážu poskládat tak, jak potřebuju, že na té moji to prostě zasednu, a jedu tady, nelze, nevím, no dám tomu ještě chvilku, ale tohle jsou prostě takové první pocit a ještě je to takové divně tupé, že ta moje motorka sice je hodně gumová, ale tahle ta prostě nechce ani jet, ale to je tím, že Ondra tam má teďka tu tupou mapu, ale nemá tu přepínač, abych to zkusil na tu druhou, takže no. Ale co musím teda extrémně pochválit, jsou ty tlumiče, ty krása. Já nevím teda, jestli to mám udělané moc do měka, ale musím to asi trošku přitvrdit, protože na tomhle se jede bombově. To je fakt jako něco neuvěřitelného. No, každopádně jdu se ještě věnovat té motorce. Nevím, co bych tu změnil, aby se mi na to mělo líp. Možná zkusím trošku pohnout s řidítkama. Promiň, Ondro, ale jdu na to asi. Trošku přiklopím řidítka a snad to bude lepší. Doufám, že to bude lepší. On to zaple všecko. A jo. No. Uvidíme dál, no. Zkusíme ještě jednou tenhle výjezd. Když už jsem tady. Tak. To není tak na kople. Je to příjemnější rozhodně. Lepší. Rozhodně se mi s tou motorkou teď jede líp. Neříkám, že jedu líp, ale pocitově je to pro mě lepší. Trošku víc na sebe ty řidička, no. Ty tlamiče jsou úžasné. Zopakuju to ještě asi 10 000krát, ale ty tlumiče, to je bomba! Moc se mi to líbí. Tak je ten dlouhý plyn, velký nezvyk, velký. Nebo aspoň mám pocit, že je delší, u mě prostě tady už stojím. Oh, my God.
pak asi jako všechno jinak. Nevím, co popsat zvíp. Nejzásadnější asi ta geometrie. Ale tohle, no řekni to sami. To prostě, ten spodek toho motoru je tak geniální. Ale tak nejzásadnější v tom motoru, jako motor je za mě úplně geniální. Tlumič je geniální, ale proč se mi zdá ten motor tupý, je to, že tady je prostě 100% další plyn, jestli ne, tak nechápu, co se děje, ale prostě u mojeho jsem zvyklý, že trošku přidám a vím, co ta motorka dělá, jakože vím, co od toho čekat, od toho plynu. A tady je prostě, jak je dlouhý ten plyn, tak ano, na trakci to asi bude lepší, ale tyhogo, nedokážu se s tím zžít. Možná bych, jako buď si na to zvyknout a bude to asi lepší skrz tu trakci, že to lépe budeš schopný jako dávkovat, ale nevím. Zdá se mi to prostě strašně dlouhé, že tu ruku musím vytáčet úplně do smyslu, aby se mi jako, aby se to sebralo, ta motorka. No, ale asi o zvyku, no, asi o zvyku. Jediné, co jako si nemůžu ještě zvyknout, je ta geometrie té motorky. Furt se mi to chce stavit na zadní. Nedokážu si tam najít tu pozici, jak si mám sednout, abych měl trakci a zároveň, aby se mi to nezvedalo. Nevím. Nevím, ale snad to ještě dneska dohladím. No, pokračuju dál, tady mám před sebou takový pěkný kaňonek. Docela těžká věc, nebo aspoň za mokra to je těžké, teďka to asi bude jednodušší a potom valíme zpátky a zhodnotíme si to na konci pěkně. Už tohle je nepříjemné. Tak. Ale brzdí to, ty vogo, proti těm raktekům. Ale rád. Tak pojďme. No ty jogo. Tady jsem dostával ránu teďka posledně. No a tady je to, s čím budu bojovat. No to snad ne. Prostě ta geometrie té motorky, je to i taková koza. Ach jo, nevím. Nezapnul asi úplně.
úplně správně. Takže zkusím tohle. Tohle mě taky zajímá. Jak říkala brožura, je to motorka z 96% snad, nebo kolik tam bylo jiná než TPIčko, což opravdu sedí, jako bych na tom seděl úplně poprvé, vůbec nedokážu, no prostě, jak jsem zvyklý z mojí motorky, tak tady je to všecko úplně jinak. Geometrie, dávkování, průběh motoru, všecko jinak. Neříkám, že je to špatné, ale je třeba si na to zvyknout, takže asi bych potřeboval delší dobu na tom jezdit než jeden den, abych si zvykl celkově na tu motorku. Ta geometrie mi přijde ze všeho asi jakoby nežně nejhorší, nechci říct, nechci to jako hanit, ale nejtěžší se mi na to zvyká, že prostě nejsem schopen to tělo dát tam, kam potřebuji. Vím, že na mojí motorce prostě jak sednu, tak vím, že ta motorka prostě pojede na vrch, nebude se mi zvedat a bude mít tu největší trakci, nebo trakci prostě, kterou chci. A tady toho nejsem prostě schopný docílit, takže je to prostě jinačí, no. Ale co musím jako extrémně pochvalit, co ty tlumiče, jak to má Ondra nastavené, to je lahoda. To je prostě bomba. Tlumiče super, trošku jsem upravil ty řidítka, takže Ondro, sorry, jestli na to díváš, ale jde se teď na tom líp a nevím, co bych k tomu dodal, jako ten motor ve spodních otáčkách, když to podtáčíte, tak to je. No řekni to samé. A prostě ten spodek toho motoru je tak geniální. To jede prostě do tak strašně nízkých otáček, že prostě pořád můžete jít na trakci a pořád to jede, že to nechcípne, nemusíte držet ani spojku, neuvěřitelné. Moc jako dobře udělaný motor, to se mi jako na tom líbí asi úplně nejvíc. S3 hlavou, bomba. Fakt super. Jediné co, tak jako ze zvyku bych tu dal prostě kratší plyn, ale to je jenom protože jsem zvyklý na TPIčko. Vím, že na karburátoru taky byl delší plyn a potom mi strašně dlouho trvalo se si zase zvykat na ten krátký plyn na TPIčku, takže to je prostě o zvyku a věřím tomu, že jakmile bych jezdil třeba týden na té motorce, tak už to je v pohodě. Ale tak no, to jsou takové nějaké moje první poznatky z toho. Něco se mi strašně líbí, jsou Polysport páčky, co tady Ondra má, hrozně dobře se drží, úplně ideální do ruky a nezlomí se, že jo, jsou ohebné, takže jako super, to se mi moc líbí, to si určitě koupím na Gazíka, protože tam teď řeším problém toho, že jsem vlastně na tom drapáku zlomil tu přední brzdu, dokázal jsem sehnat teďka celé Brembo, i spodek i vrch, takže budu mít přední brzdu Brembo, zadní asi taky nakonec a spojku tam taky musím dát, takže si k tomu určitě koupím ty Polysport páčky, protože se mi na tom jede fakt super. Samozřejmě já zůstávám ještě tuto sezonu určitě u TPI, protože jí mám v podstatě novou tu motorku a je nesmysl to teďka měnit a jede se mi na ní teda famózně. Jediné co, tak jak říkám, ty brzdy, spojka, to popravím teďka a do budoucna chci poladit tlumiče tak, jak to má Ondra. To by byly moje první poznatky 2024 a porovnání vlastně s TPIčkem. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud vás zajímají třeba páčky, co jsem tady zmiňoval, nebo cokoliv jiného, určitě na hardendroshop.cz všechno najdete a když ne, určitě nám napište nebo zavolejte a jsme schopni
podstatě všecko objednat. A pokud se vám i video líbilo a dokoukali jste až sem, tak vás poprosím, ať dáte like a odběr, pomůže nám to a udělá nám to radost samozřejmě. Tak jo, mějte se u dalšího videa a snad příště už s Ondrou, protože sám jezdit není úplně ideální, já to vím, ale bohužel dneska jsem ani nikoho nesehnal a jel jsem dost pozdě, takže tak. Takže už se mějte a u příštího videa čus. Samozřejmě mu to i umiju, aby se neřeklo.